Litomyšl, malé východočeské město s bohatou historií a kulturní tradicí. Ale i tady do života lidí výrazně a mnohdy krutě zasáhly události druhé světové války, která probíhala v letech 1939 až 1945. Ještě před začátkem války došlo k postupné likvidaci Československa. Na základě Mnichovské dohody z 30. září 1938 byla naše země nucena odstoupit pohraniční oblasti s více než 50% německého obyvatelstva nacistickému Německu. Litomyšl se tak stala pohraničním městem. Zatímco Benátky či Pohodlí zůstaly české, Janov a Čistá byla již německá. Mnichovská dohoda vzbudila u Čechů hluboký zármutek a rozhořčení, u Němců téměř všeobecné nadšení. Likvidace Československa byla dokonána o půl roku později. 14. března 1939 vyhlásili Slováci vznik nezávislého slovenského státu. Druhý den naše území obsadila německá armáda a byl ustanoven protektorát Čechy a Morava, čímž jsme se formálně stali autonomní součástí Německé říše. První němečtí vojáci přijeli do Litomyšle hned v první den okupace, o týden později se zde usídlil jeden prapor, tedy asi 800 mužů. Druhá světová válka vypukla 1. září 1939 německým útokem na Polsko, na nějž o 16 dní později zaútočil také Sovětský svaz. Tento konflikt, do něhož se postupně zapojila většina evropských i mimoevropských států světa, získal charakter globální války. Vypuklo vraždění dosud nevídaných rozměrů, které si vyžádalo na 60 milionů obětí. Německý živel se po obsazení naší země brzy projevil i v Litomyšli. Postupně byl zrušen Skaut i tělovýchovné organizace Sokol a Orel. V budově hospodářské školy vznikl tzv. Schillerheim, tedy internát, v němž se poněmčovaly děti českých kolaborantů. Následně došlo na gymnázium, jehož budova se změnila ve vojenský lazaret a sídlo vojenských úřadů. Gymnázium se muselo přemístit do dnešní první základní školy, kde se střídalo s chlapeckou školou. Rostoucí nátlak na české obyvatelstvo byl symbolizován také odstraněním pomníku Jana Ámose Komenského a řady pamětních desek. Hotel Slezák obsadili příslušníci nacistické mládežnické organizace Hitlerjugend. V zámeckém areálu konali branná cvičení příslušníci organizace Volkssturm, která vznikla v září 1944 na základě Hitlerova výnosu o totální mobilizaci a zahrnovala všechny neodvedené muže od 16 do 60 let. Změny zasáhly běžný život obyvatel města ve všech jeho oblastech. Bylo nutné si dávat velký pozor, co říkáte o současné situaci. Protiněmecké řeči vás mohly přivést do koncentračního tábora i na popraviště. Omezováno bylo základní zboží, byl zaveden přídělový systém na potraviny, oděvy, mýdlo i další komodity. V omezené míře se mohly i nadále konat sportovní utkání i některé kulturní akce, například hudební představení z díla Bedřicha Smetany či výstavy výtvarného umění. V pohnutých dobách nacistické nadvlády se v českém obyvatelstvu našla řada lidí ochotných k podpoře okupační moci. Vedle nezařazených jedinců působilo v protektorátu také několik otevřeně kolaborantských organizací jako Arijská pracovní fronta a Český svaz pro spolupráci s Němci. Za kolaboraci byl po válce jeden litomyšlský občan odsouzen k smrti, 3 další na doživotí. Naprostá většina obyvatelstva s okupací nesouhlasila. Také na Litomyšlsku žili desítky odhodlaných lidí, kteří se s nasazením vlastního života aktivně zapojili do odbojové činnosti. Většina odbojářů ze skupin Úvod a organizace kolem Josefa Březiny byla postupně zatčena a skončila na popravišti. Válka si vyžádala na 60 litomyšlských obětí. Do konce války působila skupina Jakub 81 a od roku 1944 také Rada 3, která zastřešovala partyzánské oddíly v části Litomyšlska a v okolí Proseče. Jako její spojka pracovala Marie Sedláčková, která ani po těžkém mučení neprozradila gestapu žádného ze svých spolupracovníků.
K odbojové činnosti na Litomyšlsku se připojilo i ilegální vedení komunistické strany Československa, ale jeho členové byli opakovaně zatýkáni a následně popraveni. V roce 1943 organizovaný komunistický odboj skončil. Pokračoval však ve formě partyzánského hnutí. V roce 1944 se počaly v lesích na Litomyšlsku formovat partyzánské skupiny tvořené převážně sovětskými vojáky, uprchlými ze zajateckých táborů. Jednou z nich byl oddíl Stalin ve Vidlaté Seči, vedený Viktorem Osipovem. Někteří Litomyšlané odešli bojovat do zahraničí. Vedle několika příslušníků britského královského letectva to byl Jaroslav Šperl, který byl před koncem války jako parašutista vysazen v protektorátu. Zdaleka největšímu útlaku byli vystaveni Židé. Nesměli se volně pohybovat, chodit na kulturní akce, museli nosit žlutou šesticípou hvězdu. Židé vlastnili v Litomyšli 9 továren, 14 obchodů a 3 řemeslnické provozovny. Všechny tyto podniky jim byly zabaveny. Posledním krokem v perzekuci Židů se stala jejich deportace, k níž došlo 2. prosince 1942. Vlakem byli odvezeni do Pardubic a dále do koncentračních a vyhlazovacích táborů, zejména do Osvětimi. Ze 103 litomyšlských Židů 89 zahynulo, zpět se vrátilo 14 osob. Na jaře 1945 již všichni cítili, že konec války se blíží. Přes Litomyšl procházela ustupující německá armáda a také desítky tisíc válečných zajatců, kterým místní lidé i přes přísný zákaz nosili jídlo a pití. 25. dubna zastřelili ruští partyzáni v Nerudově ulici 2 německé vojáky a ve městě bylo vyhlášeno stanné právo. I přesto započalo 5. května v 12:30 odpoledne veřejné vysílání Českého rozhlasu, který volal o pomoc Praze, v níž právě vypuklo povstání. Jeho hlasatelem byl litomyšlský rodák Zdeněk Mančal. Vysílání přilákalo na hlavní litomyšlské náměstí i přes značná bezpečnostní rizika davy osob. Okolo 16. hodiny začali lidé poprvé od vyhlášení protektorátu vyvěšovat československé vlajky. Němci však dosud Litomyšl plně ovládali. Zdejší vojenská posádka o síle 300 mužů byla okamžitě uvedena do pohotovosti. Vojáci projížděli městem a po vyvěšených vlajkách stříleli. Došlo přitom ke zranění 3 lidí, strážmistr Karel Buriška na následky střelby zemřel. Dlouho toužebně očekávané osvobození přišlo 9. května. Okupační moc nekladla již žádný odpor. Kolem 12:30 odpoledne se v Litomyšli objevilo první sovětské průzkumné vozidlo. Následně městem projížděli příslušníci Rudé armády a také Československé svobodovy armády. Nadšení obyvatel z příchodu Rudé armády velmi brzy ochablo. Vojáci se vedle relativně nevinných kratochvílí jako lovení ryb pomocí granátů uchylovali také ke krádežím, vloupáním a znásilňování žen. Místní představitelé si na jejich násilnosti stěžovali nejen u sovětských orgánů, ale i u Litomyšlana Zdeňka Nejedlého, který byl ministrem školství a národní osvěty. Deputace místního národního výboru v této věci navštívila 1. června 1945 dokonce i prezidenta republiky Edvarda Beneše. Po 6letém vyčerpávajícím boji skončila dosud nejhroznější válka lidských dějin. Její výsledek však nevěstil mnoho dobrého. Mezi vítěznými mocnostmi byl totiž Sovětský svaz, který přestože stál u zrodu tohoto konfliktu jako jeden z agresorů a cílevědomě zneužíval války k rozšiřování svého území a ke kolonizaci okolních zemí, získal po válce prestižní pozici jednoho z osvoboditelů. V Československu i dalších zemích spadajících do sféry vlivu Sovětského svazu nastala po válce sovětizace, spojená s novou vlnou pronásledování politických oponentů a společenského útlaku. Nezapomínejme. Ne proto, abychom žili v minulosti, ale abychom ji dokázali pochopit. A abychom ji neopakovali.